Paní Hamšíková, dobrý den. Dobrý večer. Vítám vás zde dnes i všechny, kteří se přišli zúčastnit či podívat na svatomartinský pochod. Nyní vás však musím poprosit o pozornost, takže kdybyste mi mohli věnovat. Ano, děkuji. Takže ještě jednou krásný dobrý večer všem, kteří přišli a zúčastní se tohoto pochodu. Jak někteří z vás vědí, tak naše škola pořádá tento projekt již po několikáté v řadě. A za ty roky jsme toho spoustu vylepšili. Právě i proto na vás bude čekat u naší síkrkavní základní školy občerstvení v podobě buchet a čaje pro děti a svařáku pro dospělé. Přímo u školy se budete moct podívat na představení o svátém svaté Martinovi, organizované a hrané žákmi žákovského parlamentu. V podstatě žáci žákovského parlamentu organizují i celý tento pochod. Takže vám ještě jednou děkuji za účast a popřeju vám příjemnou zábavu. Svatý Martin se narodil roku 316
v římském městě Samaria, které leží na území dnešního Maďarska. Martin dostal své jméno po bohu války Martovi. Protože jeho otec byl vysloužilý římský voják, tak si přál, aby jeho syn šel v jeho šlépějích. Martin však většinu mládí strávil u svého strýčka v Itálii. Tehdy se seznámil s křesťanstvím. Strýčku, slyšel jsi ta vyprávění o Ježíši Kristu? Ano, Martine, slyšel. A víš, že přeměnil vodu na víno, vrátil zrak slepému, dokonce stál z mrtvých. Nevíš, jak to udělal, strýčku? Ano, vím. On byl totiž syn Boží. Nelhal, vedl počestný život. Pomáhal chudým, nemocným a všem ostatním, co to potřebovali. To je úžasné. Já taky budu pomáhat, až vyrostu. Tomu věřím, Martine, ale zítra se vracíš domů. Já vím, bylo mi to s tebou hezký. I s tebou také, Martine. Martin se vrátil zpátky domů a s nadšením šel povědět otci a matce o Kristu. Ale to, co mu řekl otec, ho překvapilo. Martine, je ti 15 let, už jsi dost velký na to, aby jsi mohl sloužit v armádě. Já vím, ale já nechci být vojákem, já nechci bojovat. Martine, vždyť víš, co dobré tatínka znamená. To vím, ale... Žádné ale. Řekl jsem, že budeš voják a to je mé poslední slovo. Dobře, tati, budu voják, ale věř, že nikdy nebudu šťastný. Musel jsi být na něj tak hrubý. Já byl voják, tak on bude taky. Martin prožíval svoji víru i v armádě. Po otci zdědil odvahu a po matce dobré srdce. Podle legendy o jeho životě žil skromně, pokorně a dokonce se ke svému otroku choval jako k bratrovi. Být vojákem znamenalo mnoho strádání a kruté boje. Martin byl jednoduše jiný než ostatní vojáci. Když se jednoho dne vracel do vojenského tábora, tak ho u brány oslovil žebrák. Peníze ani jídlo nemám, ale co mám, ti dám. Děkuji, pane, na 100 000krát. Děkuji, pane, jste opravdu milosrdný. Nemusíš mi děkovat, udělal jsem jen to, co by měl udělat každý. Martin příští noci spatřil Ježíše, který byl oděn jeho pláštěm. Co učiníš nejmenšímu z mých bratří, pro mě jsi učinil. Ty jsi mi zahřál svým pláštěm, a já tě teď zahřeju plamenem křesťanstvím, který je v tvém srdci. Po tomto zjevení Martin odešel z armády. Nechal se pokřtít. Založil mnišskou osadu, v níž vznikl první klášter v Galii. Ačkoliv chtěl žít celý život v ústraní, věřící ho zvolili biskupem města Tours. Ale i přesto zůstal vzorem pokory a chudoby. Žil v malé chatrči, kolem níž vyrostla nová osada mnichů, později známý klášter Marmottier.
Doufáme, že si z této legendy odnesete ponaučení, co učiníte druhým, bude vám v budoucnosti po zásluze odměněno. Na svaté Martina, zima už nám začíná. Hej Martina, zima už nám začíná. Strýc Jiří Tylich, otec Ondřej Vrána, matka Markéta Tobolová, Ježíš a žebrák Matyáš Přibyl, voják 1 Martin Kuchyňka, voják 2 Martin Trčka, andílek 1 Nela Staňková, andílek 2 Klára Šrámková, režie Radek Břečka, zpěv Matyáš Přibyl, hudební doprovod neznámý potulný hudebník. Teď vás chci pozvat na občerstvení v podobě buchet a čaje pro děti a svařáku pro dospělé. Svařák čaje vpravo. Koláčky nejsou. Už nejsou. Co je? Jaká pita? Pita. Kde je? Čela. Já byl svařák.